Dobrý večer, městská policie, vaše doklady, doklady od vozidla. Kontrola, máte docela slušně prasklý sklo, bylo vidět. Můžete mi to ukázat, prosím? Kámo, to jsi neměla, ale... Bude to jeden dlouhý výdech do trubičky, jo? Tak můžete. Ještě. Dobré. Tak, je to v pořádku. Jo. Pořádku. Tak. A já vás ještě jménem zákona vyzývám k podrobení se zkoušce na přítomnost jiných návykových látek. Tu zkoušku máte možnost odmítnout, pakliže ji odmítnete, bude na vás hladěno, jako byste byla pod vlivem. Zeptám se, souhlasíte s touto zkouškou? Ne, odmítnout. Jak jsem říkal, můžete ji odmítnout, ale bude na vás hladěno, jako byste byla pod vlivem. Odmítáte se podrobit. V pořádku, takže v tuto chvíli bude na místo přivolána policie České republiky. Bychom vám to ještě objasnili, jo? Pakliže tuhle tu zkoušku odmítnete, jak říkal kolega, je na vás hleděno, jako jste pod vlivem, s tím, že zůstane to sice jako přestupek, nicméně hrozí vám zákaz řízení 1 až 2 roky. Jeden vám musí dát určitě a je tam pokuta 25 až 50 tisíc. Pakliže se člověk podrobí, tak vlastně záleží, co vyjede na tom testu a potom se odebírá moč a krev. Jo, kde se zkoumá, kolik tam toho je, čeho tam je. A vlastně, když tam toho bude nějaký rozumný množství, tak je to přestupek a je tam pokuta od 2 500 a je tam zákaz činnosti od půl roku maximálně do roka. Jo. Když odmítete, je tam do 2. Je to vaše volba. Jenom abyste věděla, jaký jsou pravidla. Jo. To znamená, že se chcete podrobit. Ano, že se podrobím. Dobrá. Podrobíte se. Ano. Dobrá. Takže vyplázněte na mě jazyk. Tak, pořádně. Tak. Ještě víc otevřít pusu, já vám zůstat ze strany tváře, je to trošku nepříjemný. Tak, já vám děkuju. Ten test trvá 10 minut, po celou dobu bude umístěn za naším čelním předním sklem. Můžete na něj celou dobu koukat, nikdo s ním nebude nikterak manipulovat. Po těch 10 minutách my vám řekneme co a jak. Ano? Řečka se známe s tím testem, takže test proběhl v pořádku. To vidíte tady na těch třech červených lajnách, co jsou napravo. Ta, co se objevila zatím, to znamená tady ta nalevo, značí, že jste pozitivní na kanabis, jo, takže na tu marihuanu. Takže já vás v tuto dobu, což je 01.28, omezuji na osobní svobodě podle paragrafu 76 odstavec 2 trestního řádu, aby s námi vyčkáte na příjezd policie České republiky, ano? V pořádku, můžete si klidně sednout do vozidla.